Zdravím všechny rybáře. Moje jméno je Mira Lecián, jsem obchodním zástupcem značky NEŠ pro Českou a Slovenskou republiku a tohle je představení novinek pro budoucí sezónu. Naši nejvyšší řadu taškoviny Subterfuge jsme letos rozšířili o nové pouzdra na pruty. Jedná se o pouzdra tolcového typu, které drží pevný tvar, jsou vystužené, tak aby zaručovaly maximální ochranu vašim prutům. Jsou vyrobené do nejmenšího detailu, najdete na nich kamo, opravdu všude, včetně vnitřku. Najdete tady prodlouženou kapsu na podběrák, která je navíc zevnitř nepromokavá. A navíc zde máte poutka, díky kterým k pouzdru třeba na dva pruty můžete přidat další pouzdro na jeden prut, když máte zvlášť například prut na zpombování. Samozřejmě se vyrábí ve verzi pro 1, 2 i 3 pruty. Pouzdra na pruty nejsou jedinou novinkou v řadě Subterfuge. Dále zde naleznete i Workbox XL, který pojme Large Tackle Box pro všechny, kteří potřebují trochu víc bižuterie než ostatní rybáři. Další novinkou jsou tyhle tvrdá pouzdra, která drží svůj tvar, ochrání věci, které jsou uvnitř, dají se kombinovat, skládat do sebe. Dále tu máme například tvrzené pouzdro na váhu, protože když už si koupíte drahý mincíř, tak nechcete riskovat, že ho zničíte, takže pro tyhle potřeby je tu tvrzené pouzdro. A jako poslední velkou novinku tu máme nový batoh. Další očekávanou novinkou jsou potahy na sedačky, které jsou z nepromokavého materiálu a vyrábíme je ve dvou verzích. Zelená s neškaprem anebo skoupová verze. Prodávají se po dvou kusech. V naší nabídce nově najdete i verzi nepromokavé taškoviny s názvem Waterbox. Máme zde dvě řady, Waterbox 100 a Waterbox 200. Nyní si je všechny představíme pro lepší orientaci. Tohle je Waterbox 100, 105, 110, 115, 120, 125, 130, 140. Dohromady 8 modelů. Všechny jsou svým způsobem kompatibilní, takže se dají různě skládat do sebe. Menší krabička do té větší. Všechny mají průhledná víka a některé, hlavně ty větší, jsou vybavené taštičkou na zip právě v tom víku. Mají pevné dna, jsou vyrobené z nepromokavého materiálu a drží tvar. Dále zde máme sérii 200, kde najdeme taštičku 200, 210, 220 a 230. Jsou to velké zavazadlové tašky, které se dají takzvaně stohovat na sebe, protože ze spodní části mají tvarované kolíky, které přesně zapadají do dna na výkách ostatních tašek. Takže ideální taškovina do nepohody, do bláta, do lodi, kamkoliv, kde je potřeba ty věci chránit a udržovat v suchu. Samozřejmě jsou stejně kompatibilní, jak ty menší krabičky, takže se to dá různě spojovat, skládat dovnitř. Stovkové vejdou do dvoustovkových a tak dál. Další z novinek
je tady tahle vanička, vyrábíme ji ve dvou velikostech. Má celý rám krásně polstrovaný, aby nehrozilo žádné zranění vašemu úlovku. Nastavovací nohy, malý transportní rozměr, polstrování i na té vnitřní ploše a síťka v nejnižším bodě pro odtok vody. To, co vidíte za mnou, je Nash Blockhouse. Je to kompaktní verze gazeba. Stále je to bivak pro dva rybáře s podlahovou plochou 253 na 280 cm a výškou 190 cm. Je vybaven třemi moskytérovými okny, tak aby tam dobře proudil vzduch. A zároveň má i parozábranu na stropě, takže se vám tam nebude srážet vlhkost, nehrozí, že by na vás kapalo. Má integrovanou podlahu, která je jako k jedinému gazebu, po celém obvodu připnutá 4 cm širokým suchým zipem, takže se vám tam nedostane žádný hmyz, myši, hadi, nic nepříjemného. A díky speciálnímu systému dveří to celý ten prostor můžete uzavřít, být uvnitř a dovnitř se nic nedostane. Tak jako moskytérová kapsula například u Titanu. Máme k tomu spoustu doplňků, jako je například zimní přehoz, který můžete vidět za mnou, anebo tyče na vytvoření kšiltu. Pro mě rozhodně nejočekávanější novinka téhle sezóny Hyde v kamu. Jak původní Hyde, tak Hyde XL nyní naleznete v naší nabídce i v kamo verzi a ta barva není jediné, čím se tyhle bivaky liší. 2 roky prodáváme původní Hyde, sbíráme inovace, napadají nás různá vylepšení a v těchto nových bivacích jsme to všechno spojili a přinesli vám zákazníkům. Najdete zde 4 moskytýrové okna, nejenom vzadu, ale i v bočních stěnách, takže tady máte opravdu úžasnou vzdušnost, tak aby se vám zde nikdy nestrážila vlhkost. Pro jistotu parozábrana na stropě. 2 velice chytré kapsičky, které opravdu ocení každý. Nová střecha, prodloužený kšilt, nový blok, pevnější tyče a kšilt do tvaru Ačka, tak aby se vám tam nesrážela voda ani když bivak postavíte na nerovném terénu. Ten původní Hyde byl můj nejoblíbenější bivak, ale tohle ho rozhodně překoná na všech úrovních. Inovací se dočkali i naše sleep systémy. Jedná se o kombinaci lehátka a spacáku integrovaného právě na tom lehátku. Máme tady 2 verze. Jedna z nich, z nejlevnější řady, je nový sleep systém junior pro děti v délce 160 cm, tak abyste vašim dětem nemuseli tahat k vodě těžká lehátka. A další novinka je 4-dílná postel vybavená paměťovou pěnou jako matrací. Zaměřili jsme se i na klasické postele, které jsme měli v nabídce i loni. Vylepšili jsme jejich tvar i systém nohou. Tohle lehátko používá stejný rám jako 4-dílné skoupové lehátko, ale je vybaveno paměťovou pěnou jako matrací 60 mm vysokou a navíc má nový opěrný systém na záda, kdy si můžete nastavit úhel té zádové opěrky. Tenhle nový systém jsme přidali i na naše nové skoupové lehátka. Nově jsme inovovali i lehátko Scope. Jedná se o 4-dílné lehátko, jak můžete vidět tady, ale nyní je vybavené novou matrací, která je mnohem komfortnější než ta původní, zároveň i lépe izoluje. A hlavně jsme sem přidali i opěrný zádový systém, tak jako na 4-dílnou MF60 lehátko, které jsme si ukázali před okamžikem.
V naší nabídce nyní najdete celou řadu krabiček, které nesou název Box Logic. Nyní se na ně podíváme zblízka. Celou tuhle sérii můžete rozložit na několik modelů. Začneme těmi nejmenšími krabičkami. Můžete zde vidět dva rozměry, jeden je shallow a druhý je slim. To určuje jejich výšku. To, co je důležité vědět, je, že tři slim krabičky se na sobě vlezou přesně do jednoho tackleboxu na výšku a stejně tak dvě shallow krabičky se akorát vlezou do té samé přihrádky. Máme zde několik verzí krabiček. Jak shallow, tak slim verzi, vysokou i nízkou, máme ve verzi s jednou přihrádkou, se dvěmi, třemi, šesti a osmi, tak aby si vybral úplně každý. Dále zde máme dvě velikosti krabiček na háčky, malé samostatné krabičky na tu nejmenší bižuterii, které můžete tady díky těm postranním kolejničkám spojovat do sebe podle potřeby. Dále zde nalezneme takzvaný needle box, kam se vlezou všechny vaše jehly, vrtáčky na boilies, zarážky, závěsky, klipy na olova, cokoliv. A samozřejmě i tahle krabička přesně zapadá do tackleboxu. Další v téhle nabídce najdeme krabičku na čodrigy. A ta samozřejmě přesně taky zapadá. Máme zde large a medium tacklebox. V obou je určitý počet přihrádek a ještě k tomu jsou zde přepážky pro vaši lepší orientaci a organizaci bižuterie a daných krabiček. Pár novinek přibylo i v oblečení. Jedna z nich je nová taška na gumáky s větracím otvorem se zipem po celé délce, tak abyste si nezašpinili například auto gumákama od bahna. Další velice zajímavá novinka. Tyhle boty jsme viděli už minulý rok, ale dostalo se jim pár inovací. A jedna z nich je camo vzor a druhá je zvedlá podrážka, tak aby se v nich dalo vyjít ven z bivaku i za mokra a nepromokly. Samozřejmě jsou nepromokavé i z téhle vrchní části, zateplené takové bivakové papučky. A poslední novinka je pletená zimní čepice. Nově v naší nabídce najdete i novou verzi téhle tyče na zkoušení dna, která nese název Prodding Stick Kit. Jedná se o balení, které obsahuje tuhle, nyní třídílnou, horní tyč a další 2,5 metra dlouhé díly, takže 4,5 metru dlouhá tyč na zkoušení dna. A navíc nabízíme i samostatné sekce a dodává se s dvěma typy hrotů podle toho, kde ji chcete použít. Další novinkou je série prutů X-Series. Jedná se o dvoudílné pruty v délce 10, 12 a 13 stop, kdy u 12 a 13 stopých modelů najdete 50 mm naváděcí oko. Všechny pruty jsou osazeny titanovými očkama od americké společnosti American Tackle Company. Šrinková rukojeť, krásný design a skvělé vlastnosti. Jsou trochu měkčí pro lepší zdolávačku. A za mě jedno z největších překvapení tohoto roku. Hlavně pro tu cenu, protože 12-stopý model bude stát 2999 Kč, což je naprostá paráda za takový prut. A poslední novinkou pro další sezonu je tenhle nový Dot Spot Rod. Je to prut vyvinutý na spombování a markrování a jeho hlavní výhoda jsou tady ty dvě značky, kdy nám to dělá tři díly, každý měří jednu stopu, takže nějakých 33 cm, dohromady 1 metr, abyste přesně věděli při markrování hloubku na vašem lovném místě nebo vzdálenost při chytání na klip.